Tak zápas s Kostelcem, výsledek celkem jednoznačně, vypadá 6-1. V první řadě bych chtěl klukům poděkovat k tomu, jak k tomu přistoupili, jak k tomu dnešnímu výkonu, protože si myslím, že to zasloužilo velkou pochvalu. Zvládli jsme to, celkem jednoznačně jsme to zvládli. Samozřejmě ten výsledek vypadá, jak vypadá, ale Kostelec nebyl vůbec špatný soupeř, chtěli hrát, což se nám tady doma moc nestává, že by proti nám někdo chtěl hrát a napadal na celém hřišti a tudíž tam ty prostory byly víc otevřený a my jsme se tam dostávali a ty šance, které jsme si všechny vytvořili, tak jsme proměnili, ještě to mohlo být víc, větší výsledek a říkám, hlavně bych chtěl klukům poděkovat, jak k tomu přistoupili a ten výkon byl dneska velice dobrý. Myslím si, že teď je potřeba se připravit, hrajeme znova doma. Ještě ty dvě kola, ještě to zvládnout, protože to nebude vůbec jednoduchý. Lipčany víme, přijedou, vždycky tady zalezou, hrozně těžký zápas, prostě zkušený borci, ale a pak do vysoký, takže dneska super zápas, velká pochvala pro kluky a teď nás čeká zase celé týdenní práce to připravit se na Lipčany doma. Ministerstvo zdravotnictví taky co rozhodne? No já nevím, já doufám, že nic, jako tohle je, já nevím, kdyby, nedej bože, kdyby se něco takového mělo přijít, tak já nevím. Ani na to nechci myslet, protože to snad ne. Šňůru na prádlu by snad nehledal, že? No já doufám, že se nic jakoby nestane, no. Tak taky doufejme. Tak uvidíme. Díky, ať se daří. Jo, čau. Děkuju, čau.